Dovolte, abych se představil. Já se jmenuji Vlastimil Babka a teďka něco 2,25 roku pracuju v SUSE v kernel týmu se zaměřením na memory management. Pak si můžete všimnout, že tam jsou ještě loga Univerzity Karlovy, Matfizu a katedry spolehlivých a distribuovaných systémů, kde jsem dělal předtím doktoranda, ale to není ten důvod, proč tam ty loga jsou. Ten důvod je, že vlastně tohle to vychází z přednášky Crash Dump Analýza, kterou jste letos Martin Dětský rozhodl po letech zase oživit a oslovil jak nás v SUSE, tak v Red Hatu, aby jsme na tom spolupracovali, protože historicky to vycházelo vlastně ze Solarisu, dělali na tom lidi ze SANu, později z Oracle. Takže jenom abyste věděli, že kdyby vás tohle téma zajímalo víc, tak na Matfizu je o tom vlastně celá semestrální přednáška v létě. Já jsem teda z té přednášky, která se týká crash dump analýzy, vybral vlastně jenom subset, který se týká kernel UPSu nebo peniku, protože to je něco, s čím se člověk setká, aniž by vlastně chtěl, protože bylo by sice krásný, kdyby ten kernel byl zcela bez chyb a k těmhle věcem nedocházelo, ale vzhledem k tomu, jak je velký, tak kolik, já nevím, 100 000 řádků kódu dneska obsahuje, tak se nedá počítat s tím, že žádný chyby tam nebudou. Takže čas od času se s tím setkáte a vlastně to není tak špatně, jak se může zdát, protože když už ten UPS máte, tak máte nějaký důkaz o tom, co se vlastně pokazilo, a pokud vám to nepomůže vám samotným ten problém vyřešit, tak tím, že to pošlete vývojářům, tak ty už pak třeba budou vědět, co s tím dál dělat. Trochu terminologie, někdy se zaměňuje, co to je UPS, co to je PANIC. Rozdíl je hlavně v tom, že UPS je něco, z čeho se ten kernel zpamatuje, zatímco PANIC ho zabije úplně a počítač se vyresetuje. Podle toho, jak to nakonfigurujete, může udělat právě crash dump, který se dá dál analyzovat, a nebo jenom čekat na to, až ten systém někdo zase oživí. V čem je ten rozdíl, proč by někdy se mělo panikovat a někdy stačí UPS, tak ten je v tom, že pokud ten UPS se stal v kontextu nějakého uživatelského procesu, bohužel teda i kernel threadu, což nedáváš takový smysl, tak se to považuje jako, že ten systém může dál běžet, páč zabije třeba jenom ten proces, který udělal nějaký syscall a doběhl na místo, kde je baga a vyvolal ten UPS. To, že se zabije jenom ten proces, který to vyvolal, pořád ještě neznamená, že ten systém je v pořádku, protože ten proces předtím, než upsnul, tak mohl zamknout nějaký zámky nebo nalokovat spoustu paměti a tu potom už jakoby nikdo neuvolní, zámky nikdo neodemkne a pak se může stát, že po takovýmhle upsu následují další a třeba už je to vyloženě panic. Ještě další věc, kterou můžete vidět, je warning a tam se ani nezabíjí ten proces, pač se to považuje za něco, co není tak fatální, to je vždycky na konkrétním vývojáři, co vlastně se snaží ošetřit za situace. Takže takhle vypadá jeden UPS, který přišel na LKML v dubnu a nevejde se na jednu obrazovku, takže pokračuje na další. A my si teď rozebereme vlastně, co ty jednotlivé věci se nám snaží říct.
a budu se snažit i vysvětlit, co vlastně je zatím, jak to dochází k tomu, že se ty věci vlastně můžou vypsat a co se s tím pak dá dělat. Takže vlastně úplně první věc, kterou jsem nezvýraznil, je, že to začíná tím nápisem Kadhír, tou vodorovnou čárou, a vlastně tu samou věcí to na předposlední řádce vlastně končí. To je užitečný k tomu, že když máte v DMSK takových výpisů hromadu a nemáte s tím zkušenosti, tak by se bez těchto označovačů like jako nemusel správně poznat opravdu, kde to začíná a končí, a mohl by poslat vývojářům jenom část toho úpsu nebo konec jednoho plus začátek druhého, a pak by se jako s tím hůř něco dělalo. Takže to je taková pomoc pro ty, co to chtějí, tu bugu reportovat. Další věc nám říká, že byla zdetekovaná nějaká buga, a dokonce nám to i říká, na který řádce, v kterém souboru k té baze došlo. Pokud je to nějaký standardní kernel, který má někde trackovaný zdrojáky, tak se hned můžete podívat vlastně, co na té řádce je. Tohle to se dá vypnout, to hlášení těch řádek, ale člověk tím ušetří tak málo, že lepší to nechat zapnutý. No a v případě týhletý bugy vlastně na té řádce, kdybychom se do těch zdrojáků podívali, tak tam je bagon, závorka, anon VMA, dereference field to degree, a to je vlastně taková assertion, která říká, že tohleto, pokud platí, tak to je špatně. Takže pokud ta podmínka platí, což v tomhle případě znamená, že to degree je nenulový, tak se zavolá makro, který se jmenuje bug velkýma písmenama. A co je na další řádce, může vypadat trochu matoucí, to nám vlastně říká, že nastala výjimka invalid opcode, to znamená, že procesor narazil na instrukci, kterou není schopen dekódovat, protože to vlastně není validní zápis nějaký instrukce, což by teoreticky mohla být vlastně první řádka, kterou by ten exception handler měl napsat, ale protože by to mátlo lidi, tak už se radši dopředu píše, že nastala ta buga. Ten fígl je totiž v tom, že aby v tom kódu se ty bugy nebo ty aserce nemusely ošetřovat tím, že pokud nastane nějaká podmínka, tak zavoláme nějakou funkci a ta nám vyprintá tyhle ty chyby, tak se to řeší tak, že se tam vlastně záměrně dá instrukce, která je invalidní, a pokud ta podmínka bagon nenastane, to znamená, nemáme tu bugovou situaci, tak se ta instrukce jenom přeskočí, a pokud nastane, tak se vyhodnotí jako výjimka, a obsluha té výjimky potom pozná, že to je vlastně bagon, a dokáže k tomu vyprintat i právě na který řádce se to nastalo. Používá se na to instrukce UD2 na X86C, což je vlastně zajímavý, protože to je instrukce, která jakoby je invalidní, ale přesto je definovaná. To je z toho důvodu, že mohli bychom tam použít vlastně jakýkoliv nějaký byty, který zrovna neodpovídají žádný reálný instrukci, ale pak by zase hrozilo, že v příští verzi procesorů vymyslí nějakou novou instrukci, která bude mít zrovna takovýhle zápis, a najednou začne být validní a celý se nám to sesype. Takže proto je nějaká takováhle instrukce jakoby definovaná, že už je nevalidní. A
tohle to má teda tu výhodu, jak jsem říkal, že se nemusí volat nějaká obsluha, ale použije se obsluha, která už v tom Kerylu musí být na ty nevalidní instrukce. Zabere to celý jenom 2 bajty a to znamená, že to, že ten kód je menší, zabere méně instrukční cache. Pokud se ten procesor snaží predikovat, kudy ten kód půjde, tak pokud narazí na větev, kde by se měla dělat ta invalidní instrukce, tak ji rovnou zahodí, tu predikovat nebude a vlastně to tomu projektoru nějak pomáhá. Co následuje dál, je taková bitová maska, která zrovna v případě těch invalidních opcodů nic neznamená, ale kdyby to byl třeba page fault, tak nám to řekne, jestli se ten, jestli ten přístup do paměti, co se nezdařil, jestli to byl zápis, nebo jestli tam ta stránka byla, akorát jsme na ní neměli právo jí číst nebo zapisovat, případně jestli to byl instruction fetch. Potom je důležitá věc, počítadlo, který říká, kolikátej oops vlastně už nastal. To je z toho důvodu, že pokud by jich nastalo víc za sebou, tak právě v důsledku toho, že při oopsu se neodemknou zámky, vylíkuje nějaká paměť a podobně a ten systém zůstane nekonzistentní, tak je docela pravděpodobný, že za nějakou dobu nastane nějaký další oops. A zabývat se řešením těch dalších úpsů by vlastně nikam nevedlo, protože bychom nevěděli, co byla ta primární příčina. Tak aby, když pošlete takovýhle report, tak ten vývojář rozlišil, že to je ten případ, že byste posílali něco, co je jakoby sekundární úps, tak na to je tam to počítadlo. Pak následují nějaký flagy, který říkají stav vybraných konfiguračních optionů, jestli ten kernel je multijádrový, jestli je preemptivní, plus nějaký debugovací optiony. Pak následuje seznam modulů. To je důležitý u distribučních kernelů, aby vlastně ten, kdo to bugu řeší, věděl, co tam všechno bylo za moduly zavedený a zejména je potřeba rozlišit vlastně moduly, které do té distribuce nepatří a člověk se tam, uživatel se je tam přidal nějak sám, protože pak je podezření, že mohu udělat nějakou chybu, zatímco ta distribuce přece chyby nedělá. Takže se rozlišují zejména moduly, které nemají GPL licenci, jako NVIDIA a podobně. Tam je to ještě horší, že od nich právě nejsou ty zdrojáky, takže řešit bugy, kde jsou tyhle moduly přítomné, jako dost dobře nejde. Pak jsou podezřelý moduly, které právě nepocházejí z vlastně ze zdrojového stromu Linuxu, ale nějaký ZFS třeba distribuovaný extra. Co je hodně špatný, když je ten modul takzvaně force-loadnutý, což znamená, že byl zřejmě zkompilovaný vůči jiný verzi a předpokládá možná úplně jiný rozložení struktur v paměti a mohl by přepisovat něco, co nemá, takže to proprietary a force loaded jsou věci, na kterým by vám řekli s velkou pravděpodobností, že to máte zkusit zreprodukovat nejdřív bez nich, než se tím bude někdo zabývat. Staging jsou moduly, u kterých ještě se nepředpokládá dostatečná kvalita kódu, což je dokumentovaný i tím, že vlastně ta značka C je zkrátka od slova crap. Potom jsou moduly, které nejsou podepsané. Dneska je možnost
jako Secure Boot a podobně podepisovat tyhle věci, tak to se potom taky sleduje a ještě tam potom třeba rozlišený, jestli se ten modul zrovna zavádí nebo je v procesu, kdy se dává pryč z jádra, což taky může způsobovat nějaký nepříliš obvyklý situace, které nejsou tak dobře otestované, takže to může napovědět, že ten problém bude možná v tomhle. Co potom následuje, informace, na kterém procesoru nastal ten UPS, co byl ten proces, který třeba dělal ten syscall a který je tím UPSem teda zabitej, a verze jádra, nějaký informační string, který dodává zřejmě BIOS nebo něco na té desce. Tím se dá třeba rozlišit, když najednou chodí hodně reportů a všechny mají stejný ten hardwareový string, tak zřejmě ta chyba bude specifická pro ten hardware. A tam, kde je vlastně v tomhle případě not tainted, tak kdyby byly nějaký z těch modulů taintovaný, jak jsem říkal, tak se to objeví i v tomhle výpise, plus se tam ještě zaznamenají další situace, které můžou potenciálně ten systém rozhodit a je teda dobrý o nich vědět, jako třeba, že nějaký modul byl force unloadnutý, že hardware detekoval třeba chybu v kontrolním součtu paměti, že už to vlastně není první UPS, což můžeme taky odvodit z toho counteru, že už tam byl nějaký warning a novinka od verze 4.0 je live patching. Ten se taky ještě asi nepovažuje za dostatečně prověřený na to, aby se to nechávalo bez povšimnutí. Zejména, protože vlastně ty live patche by si každý musel napsat sám a znamená to, že zmodifikoval kernel zachodu a pokud to souvisí s tou bugou, tak je dobrý to vědět. Potom jsou nějaké informace další o tom threadu nebo tasku, kterýho se to týkalo. Přiznám se, že tam moc nevidím, k čemu by to mohlo pomoct, když vlastně se na ty adresy už podívat nemůžeme. Zajímavější jsou potom výpisy všech vlastně registrů. Začíná se registrem IP nebo 64-bitový verzi RIP, který říká, kde se vlastně, který funkci a na který instrukci se nacházel ten kód, když nastala ta výjimka. A což v případě toho bagonu víme, že tam najdeme tu instrukci bug, v případě nějakých null pointer exception nám to řekne, jakoby, která instrukce vlastně šáhla na nějakou tu paměť, na kterou neměla. Pak následují všechny další registry. Pokud víme, jaký rozsahy adres v kernelu mají třeba kód nebo data modulu, tak z toho dokážeme už určit, vlastně, který ty registry obsahují pointry do kernelové paměti nebo přímo na kernelový kód a který vypadají jako nějaký počítadla třeba. V tomhle případě ten bagon byl, že nějaká hodnota se očekávala nula, ale nebyla nula. A v tom případě můžeme čekat, že to bude něco blízkého nule, akorát ji třeba někdo zapomněl dekrementovat. A takový registry, které jsou blízký nule, těch je tu několik, ale z tohohle ještě nepoznáme, který z nich to asi byl, ale potom další části toho dumpu jsou jako další indicie. Pak následují ještě další vybraný kontrolní registry, který zase teda v případě toho bagonu nám nepomůžou, ale kdyby to byl zase ten page fault, tak
v CR2 najdeme adresu, na kterou se zkusilo přistoupit. Takže už máme adresu instrukce, která to zkoušela, a máme i adresu, na kterou se to snažilo šáhnout. Pak následuje vlastně zásobník, nebo část zásobníku. Prostě od toho registru, nebo teda od adresy, na kterou ukazuje stack pointer, což je registr SP, nějakých 12 hodnot. Což nám něco může říct, můžou tam být zase nějaké podezřelé hodnoty, ale pokud nevíme, co ten program dělal, jak s tím zásobníkem pracoval, tak to nejdřív musíme nějakým způsobem zjistit. Co je pak zajímavější, je stack trace, což vlastně znamená, že ten kernel za nás už vlastně ten zásobník prošel, nejenom těch 12 hodnot, ale kam až to šlo, a snaží se nám říct vlastně, kudy se ten proces dostal do toho místa, kde nastala ta výjimka, to znamená, která funkce volala jakou, kudy to probublalo až na to kritické místo. A takhle nám tam ty funkce vypíše. Funguje to tak, že prostě prochází ten zásobník, a protože pointery na funkce jsou vždycky v nějakým předem známým rozmezí, tak a existuje k tomu vlastně tabulka v té paměti, tak to dokáže takhle zdekodovat. Samozřejmě se může stát, že nějaká funkce je na tom zásobníku, ale vlastně není součástí z toho stack traceu, ale zůstala tam z nějaký předchozí aktivity. Pokud si ten algoritmus myslí, že to je ten případ, tak před ní dá ten otazníček, a to potom musíme brát s rezervou. A další věc, která následuje, je vlastně přímo kód, kus kódu, který se vykonával okolo vlastně té instrukce, která v tomhle případě měla ten invalidní opcode. Takže v tom výpisu je vlastně první byte označený těma lomenýma závorkama, takže tady je vidět, že opravdu to 0F, 0B tam je, a vidíme i, co bylo předtím, a část i to, co bude potom. Takže pokud máte nabiflovaný, jak se enkodujou x86 instrukce, tak už určitě vidíte, v čem vlastně byl ten problém. Pokud stejně jako já to nemáte takhle nabiflovaný, tak existuje přímo ve zdrojácích kernelu šikovný skript decode code, který mu pošlete, můžete mu poslat celý ten UPS, a on si tam tu řádku správnou najde a vyrobí výstup. Jako by prostě disassembluje vlastně ten zápis binární v těch hexadecimálních bajtových číslech. Vlastně ten výstup vypadá potom nějak takhle, kde nejdřív v první části je tam vlastně celá ta, celý ten zápis, jak tam byl, a v druhém se to snaží dekodovat jenom od té instrukce, která vlastně způsobila tu výjimku. To je asi z toho důvodu, že vlastně na x86, jak vidíte, můžou být ty instrukce různě dlouhý, takže třeba to UD2 mělo 2 bajty, ale tady něco nad tím už má 7 bajtů. A tím pádem jako se ten dekoder nemusí trefit, pokud začíná od té
instrukce, která foltla, snaží se jet dozadu, tak jako to není vždycky úplně jasný, jak dlouhé instrukce tam jsou. Takže pak následuje právě ten výpis, který začíná až od té špatné instrukce a tam už ví, že ten začátek má určitě dobře. Ale v tomhle případě to teda trefil a oba dva ty výpisy vypadají dobře, nebo teda stejně. A můžeme teda věřit tomu, co se dělo vlastně předtím, než se zavolala ta instrukce, nebo pokusila vykonat ta instrukce UD2. A tady nám se hvězdičkou řekne, že to byla tahle ta instrukce. A pokud umíte assembler, tak se dá zjistit, co se vlastně dělo. Se přiznám, že tady ty instrukce, co tu jsou, tak ty ještě umím, ty jsou docela běžný, kdyby tam bylo něco víc extrémního, tak už bych se musel taky koukat, ale vlastně asi 90% budou prostě instrukce, které hejbou pamětí, něco porovnávají, někam skáčou a to jsou ty instrukce move, cmp něco, il něco. Takže v tomhle případě se dá teda odvodit, že vlastně před tou instrukcí je podmíněný skok na adresu 0x2d, což je vlastně první instrukce zatím UD2 a JE znamená skákej, pokud porovnání dopadlo jako ekvivalencí. To znamená, podíváme se, co tam bylo předtím za porovnání a vidíme, že adresa, která je uložená v registru RDI plus offset 0xc, z té se přečetl obsah z paměti a porovnává se to na nulu. A pokud je to teda nula, tak se přeskočí ta špatná instrukce, pokud ne, tak nastane. A v tomhle případě teda zjevně ten test nedopadl a chyba nastala. A co teda teď víme, je, že ta špatná hodnota je na adrese, kterou známe, ale bohužel jakoby v tom výpisu ji zrovna nemáme, takže tady nám to tak úplně nepomohlo, ale kdyby byla v nějakém registru, tak třeba výpis všech registrů máme a můžeme zjistit, co to bylo. Takže kdyby jsme chtěli dál řešit tuhle bugu, tak už budeme třeba potřebovat ten crash dump, pokud přímo z kódu nejsme schopni poznat, co se tam v poslední době odehrávalo za změny a která z nich asi mohla být špatná. No a jelikož vlastně víme ten zdroják, tak můžeme potom dál třeba detektivně usuzovat, co vlastně tam vidíme, že pokud se šahalo na adresu, která je v registru RDI s nějakým offsetem a my víme, že se testuje nějaký obsah nějakého prvku struktury, na který máme pointer a ten field degree je vlastně na nějakém offsetu, takže to zřejmě bude tak, že to RDI bude ten pointer na to anon VMA a v té struktuře anon VMA bude mít degree ten offset 0xc. A to samé pak můžeme odvozovat i v okus vejš, kde se zase nejdřív do toho registru RDI načte adresa, na kterou ukazuje registr RBX a zase v kódu to odpovídá tomu, že máme nejdřív nějaký pointer AVC a z něj bereme field anon VMA. Takže tohle je takový druh příklad toho, jak taková analýza potom probíhá v praxi. Když teda máme takové podezření, že něco na nějaký adrese by mohlo být tahle struktura, protože ten offset by mohl odpovídat tomu prvku, tak to se dá potom ověřit, když máme binárku toho kernelu například příkazem payhole, který nám
vypíše, jak ta struktura vypadá a kde konkrétně jsou jednotlivé věci vlastně na té konkrétní architektuře s těma konkrétníma optionama, se kterýma to bylo zkompilované. Samozřejmě, pokud tu bugu nahlásil někdo, kdo si zkompiloval vlastní kernel, a který si nemůžu stáhnout od distributora, tak tohle to neudělám, ale můžu mu říct, aby ten příkaz vykonal a potvrdil to. Co následuje po tom výpisu kódu, je vlastně znovu výpis nejdůležitějších registrů, to znamená, kde se nacházel ten kód a vlastně kde je stack. To je proto, že kdyby třeba ten backtrace byl moc dlouhý a měli jsme jenom malý terminál a už to vlastně odjelo pryč, tak aby nám zůstalo aspoň to nejdůležitější. A na závěr je vlastně se ta značka, kde to máme skončit s copy-pastováním do e-mailu. Vlastně po té značce následuje ještě jedna řádka, která se někdy toho UPSu bude týkat a někdy ne. A to je právě, že v tomhle případě vlastně ten UPS navstal už ve chvíli, kdy se ten proces snažil sám sebe korektně ukončit, respektive tady je vidět, že dostal nějaký signál a zpracování toho signálu skončilo tím, že se bude ukončovat ten proces, je tady do exit a vlastně během toho, když se mu uklízeli struktury pro memory management, tak se právě došlo k tomu, že někde nějaká hodnota nebyla očekávaná a vlastně v reakci na ten UPS jsem říkal, že ten proces chceme zabít. Ale kdybychom to udělali, tak vlastně bychom znovu ho zkoušeli ukončit, znovu bychom procházeli všechny ty struktury a znovu bychom narazili na ten samý bug a takhle by to mohlo pokračovat do nekonečna. Tak aby se tomu předešlo, tak právě už někdy na začátku toho do exit se nastaví tomu procesu flag, že už se ukončuje a pokud poté nastane nějaký UPS a je vidět, že tam ten flag je, tak už se znovu ukončovat neskouší. Tady je to popsané jako, že to vlastně něco fixujeme, že potenciálně rekurzivní výjimky, ale to fixing je takový eufemismus. Ve skutečnosti se ten proces tam prostě radši nechá ležet, protože čím díl na něj budeme šáhat, tím větší nebezpečí, že se něco pokazí ještě víc. Takže krom toho, že mohl mít, jak jsem říkal, nějaký zamčený zámky, v tu chvíli, kdy to upslo, tak v tomhle případě už máme jasný důkaz, že asi celá ta paměť, kterou zabíral, právě vylíkovala a už ji nedostaneme zpátky, dokud ten systém nerebootujeme. Zkusím trochu vysvětlit, jak se vlastně dělá ten stack unwinding, což znamená ten proces, kdy se prochází ten stack a vypisuje se, kterýma funkcema to teda vlastně k té výjimce dospělo. Jak jsem říkal, ty adresy funkcí jsou známý, jsou v rozsahu, který je jasný a máme jejich tabulku, takže to je jednoduchý, ale složitější je, jak vlastně odlišit ty funkce, které tam opravdu mají být v tom stack traceu a které jsou podezřelí a měly by být vyprintaný s tím otazníkem. Takže jsou
vlastně dvě možnosti. Možná nejdřív začnu tou spodní. Respektive, ne, to mám až na dalším slajdu. Tak nevadí. Záleží na tom, v podstatě, jakým způsobem máme zkompilovaný ten kernel, jestli je tam podpora pro takzvaný frame pointer register, anebo ne. Protože pokud ten frame pointer register máme, což je potom registr RBP, tak vlastně snadno získáme spojový seznam míst, kam se máme na tom stacku podívat a vlastně na dalším slově bude ta adresa funkce, která v tom backtraceu má být a pokud je ta adresa jinde, než jak to odpovídá tomu spojového seznamu, tak ji označíme tím otazníkem. Není to úplně spolehlivý, protože v kernelu kromě C-čkovýho kódu jsou i kusy, které jsou napsané ručně assemblerem a tam vlastně ne všechny tyhle funkce dodržují tu konvenci, že správně nastavují ten registr RBP, což může ovlivnit jak tady ty backtracy, tak i to, že teď se třeba lidi z Redetu snaží, aby ten live patching se mohl spolíhat na to, že ty backtracy budou opravdu spolehlivý, protože potřebují vědět, jestli ten proces byl v nějaký funkci, kterou se snaží live patchovat a pokud to nebudou vědět spolehlivě a změní za pochodu, tak to může dopadnout špatně. Takže teď zrovna je to v procesu, kdy se snaží vlastně tohleto udělat spolehlivý pomocí nějakých auditů a automatických checků. Jenom v rychlosti teda, jak se teda vlastně pracuje s těma registrama, tím frame pointerem RBP, jenom na vlastně user spaceovém příkladu, kdy máme nějakou funkci main, která volá funkci A, která volá funkci B, která volá funkci C, tak to můžeme vlastně disassemblovat nebo krokovat v debuggeru. Tady dole je vlastně vidět funkce main a nad tím je funkce A. A vlastně to vypadá tak, že vlezeme do té funkce main a vlastně ten RBP ještě ukazuje vlastně funkci, kterou poskytuje glibc a tady se zrovna jmenuje potržítko start a když nás bude zajímat dál, co se bude dít, tak nejdřív uděláme push RBP, to znamená, že tu předchozí hodnotu uložíme na stack a tím se inkrementuje ten stack pointer, respektive dekrementuje, takže ten vlastně teď ukazuje na tu hodnotu, kterou jsme uložili. Následně do toho registru RBP uložíme obsah toho registru RSP, takže ukazují oba na to samý a teď už s tím stackem můžeme dál pracovat, například to dekrementovat tak, aby se nám tam vešly všechny lokální proměny. A to RBP nám vždycky bude ukazovat na to místo, kde jsme začali a z toho pak můžeme přečíst tu adresu, která zase týká té předchozí funkce. V tomhle případě se teda s tím stackem dál nepracuje, ale rovnou se zavolá ta funkce A, čímž pádem se na stack uloží návratová hodnota do té funkce main. A vlastně dál budeme pokračovat té funkci A. A to zase vlastně dělá tu samou inicializaci, že uloží obsah toho registru RBP, nastaví novou hodnotu zase ze stack pointeru a tady třeba ještě nuluje registr RAX a pak pokračuje tím, že zavolá funkci B. Je to takhle jenom v rychlosti, ale vlastně pointa toho je,
že když potom chceme zjistit, kudy vlastně se tam do té funkce B jsme se dostali, tak víme, že registr RBP ukazuje vlastně na stek do místa, kde když to dereferencujeme, tak tam najdeme vlastně předchozí tu adresu, což vlastně vytvoří takovej linked list, že RBP ukáže sem, tam najdeme adresu, která končí BF0, což je tahle, ta najdeme zase C00, která už je někde mimo to okýnko. A víme, že vždycky vedle toho je červeně vlastně návratová adresa, která nás zajímá. A cokoliv jiného, co na tom steku vidíme a vypadá jako pointer na funkci, tak to vlastně je s otazníkem, páč to není součástí tohoto spojového seznamu. Protože takhle se to hodí jen tak pro ten unwinding a pak se to hodí na to vlastně, když ta funkce sama chce skončit a vrátit se do té předchozí, tak vlastně v tomhle případě zavolala instrukci leave, nebo teda GCCčko vygenerovalo leave, což je instrukce, která je vlastně ekvivalentní tomu, že jak jsme přesunuli hodnotu z RSP do RBP, tak teď zase obráceně přesunem zpátky. Předtím jsme dělali push RBP, takže teď děláme pop. A vlastně ta instrukce red potom vezme tu adresu, která je zrovna na steku a vlastně na ní skočí a přitom se ten stack inkrementuje. Takže ten unwinding, který nám dělá tu backtrace, vlastně simuluje to samé, co by dělal ten kód, kdyby se vracel vlastně z té nejvnořenější funkce. Jak jsem říkal, není to jediný způsob. Třeba když chceme dělat performance sampling, tak to, že prochází ten stack celý a kouká i na to, jestli tam bude něco s otazníčkem nebo ne, tak to by bylo v tomhle případě pomalý, takže tam vyloženě jenom následuje ten spojový seznam a na nic jiného nekouká. Celý tenhle přístup skončí ve chvíli, kdy si řekneme, že vlastně by se nám ten registr RBP hodil použít pro něco jiného, je škoda ho takhle nechávat ležet, protože překladače jsou dneska dostatečně chytrý, aby si poradili i bez něj a že jim stačí ten registr RSP, aby věděli, kam se mají vždycky vrátit. Takže třeba SUSI kernely jsou kompilovaný bez toho RBP, protože je to jeden registr navíc a skutečně v nějakých benchmarkách je vidět pár procent výkonového zlepšení, jenom tím, že jednak máme ten registr k dispozici a druhak nestrácíme čas s těma pushema, popama a podobně. Ale zase pak je problém, jak vlastně dělat ten unwinding. Takže co se dělá v SUSE kernelech a v upstreamu se to bohužel neujalo, je, že se ten stack rekonstruuje z debug infa, což jsou data, které jakoby říkají něco víc o tom kódu, aniž by se přímo prováděli. Používá je debugger, proto se tomu říká debug info, ale dají se použít i takhle za běhu. Jak to přesně pracuje, už by bylo jednak příliš složitý a druhak to sám nevím, takže vás nebudu mást. Výhoda tohodle je pak, že tam vlastně nikdy žádný otazníčky nejsou, ale už jsem viděl i, že se ten dwarfový unwind nepovedl a pak zase mělo otazníčky úplně všechno a si člověk mohl vybrat, jestli který z těch funkcí teda tam opravdu patří a který ne. Tak pak bych chtěl ještě říct, co teda můžete dělat, když na takovýhle ups narazíte.
k čemu vám vlastně pomůže, že jste se tohle všechno dozvěděli. V ideálním případě by vám to mohlo pomoct k tomu, že se toho neleknete a zkusíte si to analyzovat, případně i opravit a můžete se stát vývojářem kernelu. Pokud nebudete mít takový štěstí, tak minimálně vám to pomůže v tom, abyste ten UPS nareportovali správně a k tomu vyřešení to nějakým způsobem taky vedlo a pak dostanete aspoň v tom příslušném komentu kredit, jakože reported by, vaše jméno a e-mail. Já jsem teda první UPS, který jsem se takhle snažil řešit, to bylo ještě právě na škole a tam jsem neuměl ještě ty UPSy moc číst, tak jsem na to zkusil rovnou použít crashdump, vyvolat a GDBčkem jsem teda zjistil, co bylo špatně, ale bylo to v kódu, který dekoduje ACPI tabulky a to jsem se rozhodl, že to se radši nebudu snažit pochopit, takže jsem to radši nechal opravit těm vývojářům, co tomu rozumějí a asi bych to neskoušel ani dneska. To fakt je docela jako neproniknutelný. Ale dostal jsem ten reported by credit. Dobrý je teda vědět pár věcí. Jak už jste viděli, je potřeba vlastně tam mít ten UPS, ten celý, jako celý ten výstup, to vám pomůžou ty značky. Někdy je dobrý si zkusit nejdřív vygooglit, co se tam vlastně celý ten UPS, možná zjistíte, že už to někdo reportoval. A jinak je potřeba, aby když to reportujete, tak to bylo s verzí kernelu, která je aktuálně k dispozici na kernel.org, což znamená jakoby nejnovější Linuxova branch, anebo jeden z aktuálně podporovaných stable branchí. Jinak můžete být požádáni o to, abyste to nejdřív zkusili zreprodukovat na jednom z těchto těch. Pokud máte distro kernel, můžete to zkusit nejdřív nareportovat na příslušnou bugzilu a oni se třeba pak sami rozhodnou, co s tím dál. Jak jsem říkal, je potřeba, aby to bylo kompletní. Pokud těch UPSů bylo víc, tak vždycky je potřeba, aby tam byl ten první, protože ty další už jakoby nemusí ukazovat na ten hlavní problém. Ty taintované moduly, těm je dobrý se vyhnout, zejména těm proprietárním, force loaded. Tam opravdu hrozí, že vám řeknou, tak to zkuste znovu bez nich. Jinak je to moc velká pravděpodobnost, že to bylo způsobený tím. A dobrý je snažit se to reportovat na správné místo, aby si to včas někdo všiml. Protože můžete to poslat na Linux kernel mailing list, jenže tam chodí tisíce mailů denně a vlastně většina vývojářů to sice odebírá, ale čtou jenom to, co je pro ně relevantní, takže je dobrý pokusit se odhadnout, komu vlastně ten kód, kde ta chyba nastala, patří a poslat to taky přímo jemu. To znamená v té backtrace a vlastně v tom instruction pointeru zjistíte, v jakých funkcích se to zhruba dělo, ta chyba. Ty se dají pak namapovat na soubory, ve kterých ty funkce jsou a na to už pak je skript, který vám řekne, kdo je správce tohohle. Možná by bylo šikovný, kdyby ten skript dokázal číst rovnou ten UPS a to mapování funkcí na soubory dělal sám, ale nevím o tom, že by to uměl. Asi to možná příležitost na nějaký malej šikovnej projekt. Tak na závěr ještě v rychlosti, co ještě teda dalšího může způsobit UPS, to, co jsem ukazoval, to byl ten bagón. Další věci, které už jsem trochu zmiňoval, je, že může nastat chyba v přístupu paměti,
což znamená, že jsem dostal pointer, který ukazuje třeba někam blízko nule, což se reportuje zvlášť, nebo nějaká jiná paměť, která není namapovaná, případně ty dnešní procesory přidávají další featurey, které hlídají, aby ten kernel nešel do user spaceové paměti, nebo se ji nepokoušel vykonávat, tak tohle vám taky způsobí oops nebo panic. To je jenom v rychlosti příklad právě na null pointer dereferenci, kde je vidět, že to nebyl přímo null, ale na adrese 48, což zase napovídá, že se to pokusilo přistupovat do nějaký struktury na member na offsetu 48. A je vidět, že vám ji napíše jednak tady. Tady jsou důležitý ty bity, které když jsou všechny nuly, tak to znamená, že to zkoušelo jenom číst. V CR2 je vidět zase ta adresa 48. A tady je vlastně ještě zopakovaná. A jo, jak jsem říkal, ten subsystém, kterýho se to zřejmě týká, tak ten je vidět z toho backtraceu plus vlastně z toho RIP. Akorát někdy to může být matoucí, když uvidíte třeba chybu, která vypadá, že ji způsobily funkce, které pracují se spojovým seznamem, tak typicky se nestává, že by byla chybná implementace toho spojového seznamu, pač ta se moc nemění, ale spíš té funkci někdo předal špatný parametr, takže pak nemá cenu posílat to správci těch spojových seznamů. Pak se může stát takzvaný soft lockup nebo hard lockup, což znamená, že se trávilo moc dlouho času v kernelu bez toho, aby se mohl naplánovat nějaký jiný proces, nebo že jsou vypnutý přerušení v případě toho hard lockupu a to je vlastně špatně. To může být potenciálně nějaká nekonečná smyčka, což je implementovaný, takže se vlastně snaží naplánovat nějaký watchdog thread, který jenom updateuje nějaký timestampy, aby bylo poznat, že vlastně se nějaký thread bylo možno naplánovat jiný než ten aktuální. Časovač posílá přerušení, který zase jenom inkrementuje nějaký country, aby bylo vidět, že se vlastně doručují přerušení. No a pak je tam NMIčkový handler. NMIčko jsou přerušení, které jakoby zakázat nejdou. To znamená, že víme, že tenhle ten se vykonávat bude a ten může koukat, jestli se ty timestampy v poslední době aktualizovaly, jak měly. Takhle vypadá takový soft lockup pro změnu z 32-bitový x86. Jako je vidět, že ten výstup není úplně stejný, že každá architektura to má trochu jinak, ale jako ty základní věci, jako výpis registrů a backtrace tam je. A tohle to byl zrovna problém, že ta nekonečná smyčka opravdu byla tady v té funkci a tu chybu jsem způsobil já, ale nebojte se, je vidět, že to bylo reportované ve verzi 3.18 RC3, což znamená, že ty vlastně mechanismy, ten release proces, kdy Linux vydá RC1, kde jsou všechny jakoby nový featurey a pak se to zhruba 8 týdnů testuje a vycházejí ty nový RCčka, tak pokud se nějaká baga dostane takhle do té RC1 a ještě se opraví během té stabilizační fáze, tak to vlastně nevadí, protože RCčka vlastně si instalují jenom lidi, kteří chtějí ten kernel testovat a ty bugy nacházet a reportovat, což je jeden ze způsobů, jak byste mohli přispět vlastně k tomu vývoji, protože i když
jakoby těch lidí, co to testuje, je hodně, tak pořád co člověk, to unikátní kombinace hardwareu, modulů a feature, který používá, takže je možný opravdu nějaký chyby najít, který před váma ještě nikdo nenašel, a pomoct s jejich vyřešením. Poslední věc, jenom na ukázku, jak vypadá takový dump na Sparku. Jak je vidět, snažili se tam být zábavnější. A nevím teda, jakou má historii to, že tam je zrovna takovýhle obrázek. Já jsem Spark nikdy s ním osobně nedělal, takže vlastně tady už bych ani nevěděl, co ty registry tam vlastně dělají, ale jako nějaký hipstek, který tam zase je, vypadá to podobně. A tohle případy to vedlo zrovna k tomu paniku. A teď to už si přeskočím. Takže na závěr bych chtěl jenom říct, že jednak pokud vás to zaujalo, řešit takovýhle problémy nejenom z těch backtraceů, ale pak i z těch crashdumpů, tak snad se bude ten předmět v letním semestru konat zase. Nevadí, pokud studujete ČVUT, co vím, tak se tam normálně lidi mohli zapsat, i když je to matfizácký předmět. A druhá věc je, že v SUSE máme otevřeno asi 70 pozic, tak se stavte na stánku a třeba zítra můžeme se pobavit, jestli by se pro vás nějaká nehodila. Jinak teda děkuju za pozornost.